všichni, vítáme u dnešního videa s činčilama. Tady je Pišta a Pišta bude mít malý činčilátka, nebo činčilátko, že Pišty? A jinak, tady je Kikunek, že Kiku? A Kikunek bude tátínek, takže jsem mi dala dohromady, protože jsem chtěla mít malý a prostě už tak doufám, že mělo by to mít za 2 měsíce plus minus. Jinak tady mají žrádlo, vodu a tam kuličky se senem. Mají 2. Kušek je zvědavý, co to tady je. Že? Je strašně sladký. Takže budeme mít malý činčilátko. Jinak mají takhle velkou klec. Jsou obě, že? Takhle mají velkou klec. Prostě pro mě, jakože podle mě, pro 2 činčily je to akorát. Táta, ona už má taky pěkný bříško. A už se těším, až bude mít to malý činčilátko. Že? Budeš táta? Jo, Pišty. Maminka to bude. Se těším, ale už pěkně začínají línat. Že? Co to je, Pišty? Co to je, Pištinko? Je strašně sladká. Máme tam pařez takovej. A domeček normální. Na paječku a to mají hračku. Tak a tohle by bylo z dnešního videa všechno. A Kiku jsem zase dostala zase bez skákat, menší čopík.